Zdravím všechny sportovní nadšence. Chtěl bych se zeptat na jednu otázku. Víte o tom, že v Liberci máme basketbalovou akademii? Nevíte? Basketbalová akademie Lynx Liberec. Právě tady hala Kortka. Jdeme na to, dozvíme se úplně všechno. Pau! Hala Kortka, Liberec. Dá se říct, taková meka basketbalu tady u nás. Nejde o to místo, ale jde hlavně o to, že tady na tomhle místě je hlavní sídlo basketbalové akademie Lynx Liberec. Můžu představit šéf-trenér basketbalové akademie Lynx Liberec a zároveň taky hlavní trenér chlapů. Je to tak? Ano. Ještě jednou, Honziku. Čau. Čau. Prosím tě, moje první otázka hnedka na start je, kdy vlastně se zrodila nějaká myšlenka toho udělat basketbalovou akademii tady v Liberci? Asi zhruba před 6 lety jsem nevěděl, do čeho píchnout, tak jsem si rozhodl, že si založím akademii. Ne, už to bylo nějakou delší tu dobu zrálo, on tady dřív byl klub Kondoři Liberec, který vlastně v té době dělal nějak mládež. Upřímně mě se to úplně tak, jsem se chtěl zaměřit trošku jinou cestou, takže jsem se vydal já sám vlastní cestou a založil jsem si vlastní akademii, basketbal akademii Lynx Liberec. A tahle akademie je vlastně už úplně od začátku tady na Kortce? Ne, původně jsme sídlili úplně jinde, sídlili jsme tady různě po halách v Liberci a až teďka vlastně před 2 lety jsme tady získali zázemí. A jste spokojený tady? Jo, tady jsme spokojený. To je super hala, to je čistě basketbalová hala, takže to je paráda, to je jediná v Liberci. Takže žádný třenice s ostatníma sportama a tak? Ne, teďka je to čistě jenom pro nás, pro basketbal. Takže to je krásný a je to i vzácný. A prosím tě, kolik zhruba trenérů a jaký kategorie všechny můžeme v basketbalové akademii najít u vás? No, tak my už jsme to zakládali s tím, že bychom rádi co největší populaci zasáhli, nebo pro všechny, aby ten sport byl. Takže tady máme opravdu od nejmenších, od 4 let vlastně můžou přijít děti, kde máme kategorii U8, až po ty nejstarší, kteří jsou vlastně v B týmu, včetně mě, kde si schodíme občas zahrát. Jakoby. Takže tady je od opravdu U8 až po nejstarší vlastně 30-letý, 40-letý, 50-letý sem třeba můžou taky chodit na basket, když to zvládají a běhat tady s náma vydržej. Hezky. No já každopádně si asi dneska zkusím trénink, co jsem tak zaslechl, takže se moc těším, takže můžu pak rovnou i rozhlašovat, jak to je kvalitní, že bere tak kvalitní hráče, jako jsem já. Nicméně další dotaz je následující a chtěl bych se tě zeptat, kolik zhruba členů máte? Teď máme zhruba asi 400 členů. Což napříč všema kategoriema. Napříč všema kategoriema, od přípravek až po dospělý máme přes 400 členů asi teďka současný době. Super, ty vlastně jako šéf-trenér akademie mládežnický se věnuješ i tomu, že jsi vlastně hlavní trenér A mužstva, čili chlapů. Co tě baví víc? No, těžká otázka. Tak jako to basketbalový... Ber to tak, že ty vůbec nikdo neposlouchá, jo? Ne, tak to basketbalový je samozřejmě těch mužích, protože tam se dělá víc té taktiky, je to víc o vyhrávání a takovýhle, ale mě vždycky to bavilo nejvíc práce s tou mládeží asi. Od začátku, co jsem začal trénovat, skončil jsem s profesionálním sportem, tak jsem toho měl vlastně dost a u té mládeže tam je takové, lepší jsou tam ty reakce zpětný. Oni jsou takový šťastný, když člověk se něco mu povede, tak jsou takový šťastnější a takový, je to upřímnější od těch, přece jenom těch dětí. Věřím, že u té akademie se může stát, že se přihlásí hodně děcek, což je taky vzácný na dnešní dobu, přece jenom o ten sport, ten zájem už není úplně takový, asi jako když si to musíš asi sám vědět. Určitě no. Ale i přesto jsem strašně překvapený, protože jsem sem přišel a první, co mě zarazilo, že jsem viděl jednu hráčskou kategorii, tady nevím přesně, co to bylo za ročník, ale viděl jsem strašně moc děcek. Takže to asi děláte dobře. No, to je jako velká práce u těch malinkých, co nejvíc jich nabrat vlastně v dětství a oni pak pokračují postupně a na to si nemůžeme úplně stěžovat, že bychom měli málo dětí, to se snažíme jakoby naplňovat. Máme vlastně na průřezem vlastně všude, máme kolem 18-20 dětí v každé kategorii, což asi si myslím, že většina klubů třeba tady v Čechách si asi nemůže ani takhle jako říct, že to má. No. Když se věnujete té vaší akademii, hledíte hodně na tu přítomnost, co se právě v tom klubu děje, nebo máte i nějaký vize do budoucna, jak byste chtěli třeba pracovat s těma dětskama a na co eventuálně je třeba připravovat? Tak já, když jsem to zakládal, tu akademii, tak jsme si udělali takový plán na 10 let.
Takže teď jsme zhruba v půlce a mám určitý cíle, který bych chtěl splnit. Ty nebudu říkat úplně nahlas, to jsou asi mi jako vnitřní a budu rád, když se mi povedou. Jako kde by ten klub měl být. A teďka postupně se snažíme samozřejmě postupnými kroky se k tomu dostávat, jakoby celkově ten klub. No a co se týče té mládeže, rádi bychom, kdyby se nám podařilo časem tady vychovat třeba hráče pro nejvyšší soutěž, kdyby se podařilo někam do zahraničí, tak samozřejmě to už je úplně nějaký science fiction v současné době, ale jako rád vychovat nějaký hráče třeba pro český basketbal, ať třeba se i posunout v raném věku dřív do nějaký vyšší třeba soutěží, protože teďka tady nemáme úplně ty nejvyšší soutěže, tak ať můžou někam odejít třeba do něčeho lepšího třeba zatím basketbalově. To chápu, dává to rozum. A další věc je, ty jsi mluvil o tom vašem desetiletém plánu, že jste zhruba v půlce. Tak máte něco, čím už byste se mohli vychloubat a pyšnit za těch 5 let? Něco, na co ty sám jsi třeba osobně hrdý? Co se povedlo? Tak já jsem rád hlavně za to, že máme třeba těch 400 členů, protože to třeba bylo napsané až po těch 10 letech. Takže to už jsme teďka splnili, takže za to já jsem třeba hrozně moc vděčný, protože to se povedlo jako velice rychle. Teď samozřejmě jako já tam mám pár plánů, jako třeba bych chtěl halu lepší trošičku ještě s publikem, s divákama, ale podařilo se nám třeba i s muži teďka udělat historický zase postup do první ligy, vlastně jsme druhý nejvyšší, hrajem tady, chodí plná hala, což je úplně super jako za mě. Mně se strašně líbilo, já jsem si našel na vašich stránkách o tom, že vám strašně záleží na té komunitě basketbalové. A ať už to jsou různý turnaje, ať už to jsou kempy, tak jsem si všimnul, že i plesy. Ano, a takovéhle věci, tak co, můžeme pozvat lidi na něco, nebo na co se můžou třeba těšit v nejbližší době? No, každým rokem pořádáme ples. Aha. Ten je jako takový specifický, to je pro rodiče vlastně. Že jste mě ještě nepozvali, víš někdy, tak se jenom zajímám, jako, že mi to přijde. To je zvláštní. Tak jsem to chtěl chodí, zmínit, jen tak letmo, víš. Tam chodí docela dost známých tvech, takže si myslím, že se to mohlo k tebe dostat. Ne, děláme vždycky v lednu, děláme pro akademii, vlastně pro naše členy, ale i jako vlastně pro veřejnost, to můžou přijít vlastně na basketbalový ples, který se snažíme pojmout jako ples, i když ono to je takový sportovní ples, bych to nazval. Jaký máš vytížení v rámci té akademie a i v rámci starání se o to mužstvo? Máš někdy čas sám na sebe a eventuálně i baví tě ještě třeba sledovat basketbal i v soukromí? Jo, tak to sleduju pořád. Já jsem takový jako za toho hrozně zažraný, takže to sleduju. A jinak vytížení full time, no, od rána do večera. To je skvělý. Já si myslím, že máme hotovo. Já ti moc krát děkuju za tvůj čas i za to, že jsme mohli do těchto krásných prostor vniknout a něco tady vymyslet. Já už se teda připravím na palubovku, protože mě to čeká, víš. Jdi se rozehrát pořádně. Boj se, jo? Dneska to bude. Moc krát děkuju a držím tobě i celý akademii palce, ať splníte třeba 30-letý plán, tak jak si přejete. Dobře, díky moc. Dozvěděli jsme se spoustu zajímavých a nádherných věcí o basketbalové akademii Lynx Liberec. Jestli chcete vidět i jak to chodí v praxi, tak se můžete těšit samozřejmě i na druhý díl tohohle úžasného magazínu Sport Plus. Sledujte nás, sportovní nadšenci, děkujeme, těšíme se na vás zase příště, mějte se krásně.